nevidím. Ani kokot nevidím, ani pít. Taky v pohodě, hlava. Vem si sluchátka, vohul si to na max. Pojď se mnou to hra. No mě odvezou píčo. English, pochybuju, že tady bude čeština. Samozřejmě píčo. English, pust mě do hry. Ty píčo. Hochu. Hochu, nevidím nic. Fuj píčo, až mě z té hry úplně nepříjemně. Hej, to je schválně takhle rozostřený celá ta hra. O, tak tam nejdu. Followers? Tak co mi přibyl follower? Ochu. Pičo, fuj, to je nechutná hra. Kurva, co jsem to zase stáhl za píčovinu? Proč je ten barák tak velký jako? Fears to Phantom neba. To mi nepřijde vůbec jako horor. Je to zajímavý, to každopádně, ale naše dcera potřebuje se fokusnout na učení víc. Dobrý, tady to úplně tomu nerozumím. Dobrý, prostě řeší školu. Ochu, nejdu do té tmy. Minus follower, jako za co? A jako natáčím něco? Jsem jako v nějakým urbexu opuštěným a něco natáčím? Vůbec mi z té hry není dobře. Proč s tím tak mrdáš s těma dveřma? Je to otáčení v té hře divný. Je hrozně divný to otáčení v té hře. Není to úplně plynulý, já se otočím a ta postavička se otočí za nějakou dobu. Já to nechci hrát do piči. Kokoti, co jste mi to zase řekli? Platný technik seš? Jako proč? Do té tmy nejdu, se super posral, vole, kdyby tam pošlo vidět aspoň trošku, vole. Ochu, já to nechci hrát, to jsem zase píčo. Hej, fakt budu muset chodit do té tmy. Ještě jednou si takhle jebny s těma dveřma, jebnu ti po hlavě. Co to je, tohleto? Minus follower. Proč tady mám followery? A proč tady tak... Já mám tolik otázek a žádnou odpověď. Jsi záci postral, ne? Já tam nechci. Dobrý, v klidu, co hrotíš? Tohle se tady sněje celou dobu, jo? Proč je zapl televizi, vole? To mám pí... 110 followerů, proč tady máš followery? A co to je za hru, vole? Je kurva, kde to jsme? Proč tam jsme? Co tady děláme? Proč to děláme? A tak no. Však je to v klidu, pro vás je to v klidu. Nevidím ani holý kot a pokračuje to nejdál. To je nekonečný. Tady není světlo. Já nevidím. Dobrý, tak tam nic není, prostě pičo. Dobrý, tak nevím. Nevím, co tady mám hledat jako. Proč tím taky jebe? Minus 2 followeri. A jsme píči. Ochu. Jako nezasínej. Musel jsem to klik. Tady nic není. Nikde. Přísám boha. Nic otevírat nejde. Tady byl, počkej, tady byl ještě ten sklep, viď? Kok, to jo, no. Čo, kdo to vymyslel, takovou píčinu. Minus follow. Dobrý. Super. A kde mám sehnat, jako? Jsem tady prošel asi 600krát. Píčo. Ochu. Ono mě staví z té hry. Zapalovač nenajdi, jo. Tak mi řekni, kde je. Já mám, co jsem to zase stáhl za píč. Než jde světlo? Do píč. Ochu, tam nejdu už, tam nic není, tam jsem byl. V pohodě, paní, minus 2 followery, dobrý, tak jsme píči. Kariéra končí. Vajzlu, kariéra končí. Oh! Plus 2 followery. Čau, našel jsem baterku a dostal jsem 2 followery. Shit. No batteries. Maybe they're around here somewhere. To doufám, že jsou around here somewhere. Já jako hledat baterky nebudu někde v píči zas. Ne.
To jsi nemohla mít nové baterku s baterkama? No já mám dost. Baterky, to nejde otevřít, tady není nic. Nemáte tu někde baterky? Minus follower, do píči, kariéra v hovnech. No baterky asi nebudou v pračce, co? Že já si šel zahrát hororovku, že abych hledal hodinu baterku a další 2 hodiny baterky do baterky. Ci pičo, vyndej někde tady žárovku, vole, z nějakého světla a jebni to do té baterky a sr na to. No nejsou tady baterky, zapomněl koupit baterky, pičo, a já teď kvůli tomu tady prostě nemůžu jít do sklepa. Já si půjdu dělat večeři, tohle vypadá na deal. A já nevím, já půjdu asi posekat ještě zahradu. Kokot, vyndej tady z toho baterky, jevni to do baterky a jdem do sklepa. Že teď to najednou funguje. Rozsvíť. Jo. Baterky a dostal jsem i kameru. Mail to Agi. From Anne. Anna. Asi. Subject. Your videos are a lifesaver. To jsou přesně moje videa. Hey Aki. It's Anna here. You probably don't know my name, but I just to head right to you. Your videos? Lifesavers. Seriously, you vole, help me get through a super dark time and I will be forever grateful. Pičo. Choďte do školy, jinak budete mít angličtinu jako já. Mně se fakt nechce do toho sklepa. Koko. Dobrej. Dveře se zavřely sami. Koko. No dobrý, a proč jsem sem šel pít, když tady nejdu otevřít dveře? Vždyť tady nic není. Ježišmarja. Sami se zavírají dveře v pohodě. A sami se otevírají taky v pohodě. V pohodě záchod. Takhle to vypadá, když se jdu vysrat. Píčo, ještě chvilku mi byli zavírakou rychlostí, píčo. So I'm so sorry. Thank you. Now you can be free. I don't wanna be your friend. Kokot, co je? Oh, my dear Anne. No! You're not happy. I'm so happy. You're not perfect. I'm so perfect. You'll be perfect. I'm so perfect. I don't need your help. Thank you. Dostal jsem plus follow. To nevypadá, že bys mi chtěla pomoct, baby. Kokot. Welcome to Elysium Technologies. Kokot, no mé. Špagety jsem nasral. Kokot, tak teď jsem ho... Tak co je? Dobrý, v klidu. Asi dobrý, máma. Mám mě přeplo, venku svítí sluníčko nějak hodně. Jasný, samozřejmě. Who's calling? And I know you said you wanted to be alone, but I'm worried about you. Please call me when you hear this message, okay? Jediný dveře, který jde otevřít, jsou do sklepa, samozřejmě, jak jinak, když sem vedou stopy krvavý. Jasně, ten sklep je najednou full vybavený, píčovina. Kokot, tak kde žiju? Jasně, že to má 15 pater do sklepy. Takhle. It's into reality. Leave the shadows be. Ty píčo, co to je, vole? Oho, ale ta baterka je úplně k píči, když s ní stejně nevidím nic. Píčo. Cement. Ty píčo, tak co máte za sklep, kurva? Bych to udělal hotel. Si děláš prdel, ne? Tak já mít takový sklep, tak si pískám. Followery, jasný, sbírám followery.
Cípí. Co to je? Proč stichla hudba? Nebudu utíkat, že ne? Crouch? A kam se mám crouchovat? Move faster? Kam? Tady to úplně nesnáším, když mi řeknou crouchni a move faster. A začne hudba jak A kam mám zdrhat jako? Tady potřebuji chvilku výdech, nádech, mě to trošku vyschýzovalo, jo? Hodím si tady prostě popnu tady Big Shield. Popnu druhej. Já nevím kam utíkat, ale. Nevím kam utíkat. Nevím kam utíkám. Nevím kam utíkám. Píčo. Kokot jsem se lek, píčo. Nech mě. Fuj, mě skočil žaludek do p***inu, máš šel na mekáč. Sprintuj ale, píčo. Kurva, tady nebudu chodit pomalu. -2 followery za co, jako? Tady riskuju životy. Dobrý, seš kokot, no, jasný. Ubliž mi. Nevím kam mám běžet, nevím píčo kam běžím, nevím kam běžím, nevím kam běžím. Běžím na zpátek, já vím. Nevím co mám dělat. Nevím jestli mám běžet na zpátek nebo nemám běžet na zpátek, nevím kde jsem. Dobrý píčo. Asi jsem zabloudil, kokot. Já nevidím. Ani kokot nevidím, ani píčo. Nic. Tak teď si otevře ty dveře, jak jsem píči. Můžu jí kouřit koně. Já už nejdu dolů, píčo. Už je tam nějaká píča, co mě nahání. Jo, už je všechno zamklý. Kokot. Tak já můžu jít krmit koně. Aha. Si děláš prdel. To jako ještě nekončí, jo. Já už bych skončil. Teď to něco vyskočí, more, můžu jít do prdele. Ježiš, jak tam lezeš? Můžu mi říct, co to je za barák, vole. Kdo v tomhle bydlí, jako, dobrovolně. Ať to skončí už to demo, to je demo, vole. No mě odvezou, píčo. To nebudu hrát. Srdce mám až obyváku normálně, já to ani nehraju. Fakt jsem se lék, jakože mě vyskočilo. No jsem píčo. Tak co všichni děláte, to není také strašidelné. Vem si sluchátka, vohul si to na max. Pojď se mnou to hrát. Ahoj. Na. Ujel mi vlak. I podhladní metro, kokot jsem se léka. Běžím. Kokot, já chodím dokola, viď? Já chodím dokola celou dobu, že jo? Dobrý. Tak jsem pí. Ono se to otevřelo. Tak se zavři. Ale nevím, co mám dělat. Dobrý. Otevři ty dveře a můžu jít kouřit koně. Kurva, co to je za hudbu? Tak bude něco, nebo... Ochu, co to je? Kurva. Co je? Mně to je jedno. Já nevím, kam mám jít jako do píče, já tady chodím do kolečka jak čurák. Tady jsou dveře. Jasný, ale sprintuj, kur... To ne, ono to pokračuje. Dobrý, co z toho chápu, tak se jí smáli za to, že je tlustá a ona zubla. Kurva, proč to furt pokračuje ta hra? Jasně, že můžu dolů. Jebu dolů. Hlavně, že televize furt jde. Tak jestli jde televize, tak jde elektřina. Jestli jde elektřina... Dostal jsem 10 followerů.
O můj bože. Nechcem koukat třeba na krtečka, souhlasím. Lučík. Vypni se. Nezajímá mě to, vypni se. To jsem nečet, to jsem viděl, jak je to dlouhý, vystaral jsem se na to. Welcome to The Animal in You, where we try to make sense of your life through valuable lessons from the animal world. Today's question is, are you in self-denial? Are you hiding your head in the sand? Are you acting like an earthworm? Well, there's no doubt about it. Yes, you are an earthworm. Something in your life is wrong, but you pretend that everything's all right. You deny it. You shy away from the light. So, instead of running away from your problems, why don't you start crawling to the surface? Why don't you start to love yourself and take good care? Don't you want to share the sun with the flowers? Co do píč. Teď už to má končit, teď to hrajem už tak 6 hodin. With NeuroSim, you can turn your dreams into... Mě hrozně zajímá, co to je tady na tady ty symboly. Ale vlastně mě to nezajímá, to už nechci hrát. Grace? I miss her. I feel like I haven't Hej, seen her in forever. Ta šibenice. Anne, calm down. Držubu. Dinner is ready. Nemám hlad. Já teď jako nejdu dolů, ale. Já nemám hlad. Já nejdu dolů. A ta šibenice tady je Ačko, tam dole byly 2 N, tam je naše jméno napsaný normálně na té šibenici. Tady jsou ty followeri do prdele. Kurva, nemám hlad, do p***y. A kde je dinner? I'm waiting for you. Jo, to je super. A kde máme kuchyň, p***a? Anne, darling. Kokot, Could mraz you po zádech. please help me set the table? Klidně. A jak ho mám setnout, ale? Jako s čím chceš pomoct? Talíře nebo? A? Kuchyň. Aha. Oh, chat. Co je tohleto jako za písmeno, vole? VH? Jo, V. Aha, už vím. V klidu, už vím. Nepotřebuju pomoc. Ještě jsem to čet jak čák. Já kdybych si to nepřečet, ty komiksy, tak vůbec nevím. Vidíš to? Čiže se vám to tady čtu. Looks out of date. To je jedno, to neřešíme. Aha, OK. Tam máme nějaká přepnutá. Mně to je jedno, že to je out of date. Já to uvařím, mně to je jedno. A tak co mám uvařit jako? Oh, June's cookbook. To je hezký, jak čemu je to? To nic není, jo? Jako jsem se sem šel podívat na knížku, jo? Ej, do toho nic dát nemůžu, ale... Tak já mám dost, tak jako co tady mám dělat? Píčo! Taky v pohodě, hlava. Máš hlad, nebo? Nakrm mě. Hard milk špagety. 1 srdce, 1,5 litru mlíka, špagety s masovýma koulema. Jasný, hned to bude. Ale mně to je jedno, že to je out of date. Jak ti to mám asi uvařit, když tady nemám ingredience na to? Nechceš pizzu? To nevypadá, že bych tady na to měl ingredience, šéfe. Jakože budu hrát hodorovku a budu tady vařit pro nějakou psychohlavu. Jsem fakt nečekal. Hej, a jak ti to mám uvařit? Je v pohodě.
Kam to vede? Dobře, jedno srdce. Proč mám takový skvělý pocit, že ty špagety byly v tom hajzlu? Že je mám vyndat z toho hajzlu. Tady v tom hajzlu, no jasný. Kokot. Špagety bolognese. No dobře, a kde teď jako mám sehnat to mlíko, když to naše je... Co s tím jako? Aha. Super mňamka. A jsem tu? To je dobře. Super mňamka, dali byste si čet, co? Ingredience, 1 srdíčko, 1,5 litru mlíka, nebo to je půl litru mlíka, špagety vid masovýma koulema. Tak co je? Dali byste si čet? Vypadá to ovšem super. Ano. Souhlasím. Bude vám stačit 1 porce, nebo chcete přidat? Dobrou chuť. Dobré chutnání bez povídání, ok? Nechcete příbor k tomu, nebo něco pičí? Asi ne, co? Nemáte ruce. Jo. Nechal, proč na mě zařval, když jsem mu udělal jídlo.